V dnešním podcastu vítám už po druhé Martinu a dneska bude řeč o fondech a o tom, jak se dá vlastně spořit do nemovitosti tím způsobem, že člověk nemusí kupovat nemovitost. K tomu jsou tady nemovitostní fondy. Ahoj Martino. Já vás zdravím posluchače. Tak Martino, můžeme teda hned přejít přímo do hloubky tady těchto věcí, co se týká fondu a vlastně jakým způsobem, co to nabízí investorovi něco jiného, než vlastně spořit do nemovitosti nebo než kupovat nemovitosti. Proč fondy? Oni spíš ty nemovitostní fondy jsou pro takové ty začínající investory, pro lidi, kteří s tím teprve začínají. Ano. Protože vlastně ty nemovitostní fondy jako takové jsou spíš jako taková vyvážená konzervativní strategie. Mm-hmm. Jo, že toto je spíš pro takové nespekulanty. Ano. Protože na nemovitostních fondech se nedá spekulovat. Dobře, říkáš nespekulanty, to znamená, že u nemovitostí se dá spekulovat a u fondu se nedá spekulovat? U fondu neovlivní ten investor, co vlastně ten investiční fond nebo ten nemovitostní fond bude kupovat. Když to jako soukromý investor si může říct, chci koupit tuhle tu nemovitost, protože mi přinese větší zisk, ale taky samozřejmě větší riziko, protože ho třeba kupuju někde, kde tu nemovitost není možné úplně snadno třeba pronajmout nebo dejme tomu třeba severní Čechy, jo? Když se tam koupí nemovitost, tak samozřejmě každý pátý tam má exekuci, ale nemovitosti jsou levné. To znamená, když si správně vybere tak jako nájemníka, tak samozřejmě má poměrně vysoký výnos, jo? Když vezmeme oproti vlastně kupní ceně a průměrným nájmům, které se třeba v severních Čechách pohybují. Jaká je ta návratnost u toho nemovitostního fondu? Jaký tam je vlastně výdělek, úrok? U nemovitostního fondu není žádná návratnost. Tam to funguje tak, že vlastně ten investor si řekne, tam jsou minimální platby od 500. To znamená, pokud bude chtít pravidelně měsíčně odkládat 500 a vybere si zrovna nemovitostní fond, tak ten nemovitostní fond taky záleží na tom, jakou má skladbu těch nemovitostí. Jo? To znamená, jestli má čistě jenom nějaké logistická centra, obchodní centra nebo má také i bytové domy, tak samozřejmě podle toho se odvíjí i roční výnosnost celého toho fondu. Samozřejmě záleží také na tom, jestli ten fond kupuje na úvěr nebo z vlastních prostředků. Ano. Když kupuje na úvěr, tak samozřejmě ten výnos je nižší než kupuje z vlastních prostředků. Když vezmeme standardní průměr, tak ten je kolem 5% po odečtení nějakých těch poplatků za správu, za a podobně, takže kolem 5% ročně. Takže jestli nemovitostní fond přináší okolo zhruba 5% ročně, tak pro koho je ten fond vhodný? Pro jakého typa investora je ten fond vhodný? Já to tady vidím z praxe spíš na lidi, kteří uvažují o tom, že chtějí koupit vlastně nemovitost a pronajímat ji. Že skončí jenom u té myšlenky, protože když si zjistí, jaké jsou vlastně s tím starosti, to znamená platit daň z nabytí, platit daň z nemovitosti, najít správného nájemníka, teď se každý měsíc bát, jestli zaplatí, nezaplatí. Jo, takže většinu těch drobných investorů tyhle informace jakoby odradí a raději se vydají cestou toho, že budu pravidelně dávat nějakou částku, ale budu mít klid, nebudu se muset o to starat a mám vlastně jistý nějaký výnos. Takže pro ty lidi, kteří jsou mají méně zkušeností třeba s realitama nebo nechtějí jít skrz vlastně tu cestu toho realitního investora, která může být hodně náročná časově, finančně. Člověk musí mít hlubší znalosti o těch nemovitostech a spíš jsou takový konzervativní. Tak, to můžu potvrdit, ano. Naopak, pro koho ten fond třeba není vhodný a měl by se člověk podívat spíš po něčem jiném, než po realitních fondech?
Já bych neřekla, že je nějaká kategorie lidí, pro které by nebyl vhodný, protože správný investor má svá rizika diverzifikovat. Ano. To znamená, může udělat člověk třeba, který je spíš nebo inklinuje spíš k té agresivní strategii, tedy k rizikovým investicím, je ochoten podstoupit riziko za cenu možná vyššího výnosu, tak pro něj samozřejmě jsou jiné nástroje, do kterých je možné investovat. Nicméně měl by být vlastně v tom portfoliu i fond, který přináší stabilní výnos bez těch různých výkyvů. Takže já bych řekla, že nemovitostní fond je vhodný pro všechny, kteří v podstatě chtějí mít zajištěnou buď to tu diverzifikaci toho svého portfolia, a nebo jednoduše nechtějí jít do toho velkého rizika. Máš nějaké zkušenosti s konkrétními fondy, když nás teďka poslouchají posluchači, kteří nad tím uvažují, že by už třeba mohli mít nějaké reality a nemají třeba našetřené tolik peněz, aby koupili další ten byt nebo dům nebo něco jiného a říkají si, že chtějí diverzifikovat do toho nemovitostního fondu, tak jestli máš nějaký konkrétní příklad. Příklad nebo jméno toho fondu? Můžeš obojí. Dobře, tak já tedy co nejvíc vlastně spolupracuju s nemovitostním fondem DRFG, je to investiční skupina. Oni to mají rozdělené na čistě nemovitosti, že nakupují nemovitosti, nenakupují vlastně společnosti, ale čistě vlastní nemovitost. A pak mají ještě druhou část, a to jsou investice do energií, do vzdělání, do rozvoje a podobně. A to už je zase jako něco jiného. V DRFG v podstatě minulý rok byla velmi aktivní. Nakoupila hodně nemovitostí komerčních v Liberci a v severních Čechách. Tam neviděla jsem ještě poslední výroční zprávu, nicméně když vezmeme výnos z předchozích let, samozřejmě není zárukou výnosu budoucího. Jasně. Lze od toho něco odvodit, tak ten výnos se pohyboval kolem 5,6%. Jo, za rok 2017 a 2016 byl v podstatě něco podobného, takže ten vývoj je stabilní u nich a vklady začínají právě na té pětistovce. Jsou tam nějaké poplatky u toho, protože když pošlu někde pětistovku a minimální nějaké poplatek je třeba za to 50 korun, jestli se mi to třeba oplatí, nebo jak to vlastně probíhá? Poplatky jsou zpravidla kolem 1 až 1,5%. Není to žádná hruza. Nicméně funguje to úplně stejně jako klasický fond. Po 3 letech, když by klient chtěl vybrat svůj vklad, tak je osvobozen od daně. Nějaké peníze samozřejmě tomu fondu musí dát. Něco to stojí. Se zdává vlastního rizika. Nicméně ty poplatky jsou vždycky nějakým způsobem, dá se s nima pracovat. Aha, rozumím. Co se týká toho vkladu, vlastně toho mého kapitálu, kdybych tam dal, tak ten je chráněný teda nějak? Je to 100% návratnost zpátky vlastně mého kapitálu? A nebo se může stát, že třeba za 5 roku přijde krize a já budu na 50% svého kapitálu? Jediné, co je garantované, tak jsou zůstatky na účtech do nějakých 100 000 euro a ty jsou garantované státem. Co se týká nějakých samostatných investic do podílových fondů, do nemovitostních fondů a podobně, tak ty bohužel garantované nejsou. To znamená, klient vždycky nese riziko poklesu investice. Takže to není žádný zajištěný fond, třeba jak nabízí velké bankovní domy, kde řeknou, dostanete 100% svoje investice zpátky a plus třeba 3% navíc. Je to prostě tak, že jako akcie, že se to může propadnout a je to volatilní, rozumím. Je to investice. Je možné si nějaký takový fond, teď jsme si uvedli ten DRFG, ty tady myslím sídlí v Brně, kousek ode mě. Ano, a je ještě nějaký jiný příklad? Napadá tě ještě jiný nějaký fond než tady tento?
Máme tu třeba fond České stavební spořitelny, nebo respektive České spořitelny. Jmenuje se to ČS Nemovitostní fond a troufla bych si říct, že ten trošku DRFG konkuruje. Uhum. Takže procentuálně poplatka má plus minus asi to samé. Podobně. Uhum. Je možné si koupit takový fond sám, že si člověk může koupit, nebo potřebuje někoho jako si ty, a nebo to jde normálně přes telefon, internet, nebo jak se to dá koupit? Sjednat smlouvu o pravidelné úložce, pravidelném vkladu, tak to je možné buď to přes internet přímo na stránkách té konkrétní společnosti, nebo přes zprostředkovatele, co jsem v tuto pozici já, nebo pak je možné i v některých případech zajít třeba, když se budeme bavit o té České spořitelně, tak přímo do České spořitelny. Takže ta výnosnost vlastně ještě teďka, když se k tomu navrátím, k tomu fondu, tak to znamená, že těch 5-6% ročně, které ten fond vyplácí, tak to funguje jako dividenda, formou vlastně dividendy. Je to tak, nebo je to něco jiného? Je to něco jiného, protože dividenda je odměna, nebo v podstatě je to výplata, která je závislá pouze na akcích. To znamená, akciová společnost vyplácí dividendu svým akcionářům. A v této pozici vlastně ten investor není jako akcionář, on je jako podílník, protože má podíl na tom fondu a na té investici jako takové. Takže je vyplácen podíl. Takže ten podíl teda se předpokládá zhruba 5-6%, že bude růst vlastně na ceně, ten kapitál, který tam člověk uloží. Záleží na výkonnosti toho fondu, jak moc hospodaří, jak moc umí hospodařit s těmi penězmi, které ten fond vydělá. Jo, a tam je možné vlastně generovat zisk, buď to nákupem některých těch nemovitostí a následně jako přijímat jako příjem z pronájmu, anebo z prodeje těch některých nemovitostí, které třeba už v tom portfoliu jsou nějakou další dobu a je potřeba se jich třeba zbavit. Já jsem slyšel ještě o REIT fondech, Real Estate Investment, teď nevím to poslední písmeno, co to je zkrátka. Těch je něco přes 70 na světě pouze a ty vlastně vyplácejí ještě dividendu. Ty mají třeba dividendu kolem 3, 4, některé i 5-6% ročně a plus ještě člověk vlastně vydělává na tom, že ten fond hospodaří dobře, takže ten jeho kapitál roste taky na ceně. Máš zkušenosti třeba, to jenom tak okrajově jsem teďka si vzpomněl na to, na ty REIT fondy, máš s tím třeba nějakou zkušenost? S nimi osobně ne, ale podle toho, co říkáš, tak se domnívám, že to bude kombinace nemovitostního fondu, kdy přímo vlastní nemovitost ano. A zároveň investují do společností, které kupují nemovitosti. No, to znamená, že tam odsud z téhleté jakoby části jim jdou právě ty dividendy z těch akcí. Takže to se domnívám, že bude asi takto složené to portfolio, nicméně zkušenost s těmito fondy nemám. Dobře, tak jo, Martino, díky moc za rozebrání tady těchto fondů. A ještě mi řekni, kde tě naši posluchači můžou najít, kdyby měli jakýkoliv dotaz ohledně těchto fondů, nebo se třeba chtěli na tebe obrátit přímo skrz investici. Kontakt na mě určitě najdete na webových stránkách www.moškaritková.cz, samozřejmě bez diakritiky, a nebo klidně mi stačí napsat i do zprávy na Facebooku a případně i pod toto video. Dobře, tak jo, Martino, díky moc a my se teďka loučíme s posluchači, nebo jestli se díváte na YouTube, dejte klidně nějaký svůj postřeh tady z tohohle rozhovoru, jestli máte nějakou zkušenost, případně pokud máte zkušenost s nějakými fondy a oplatila se, nebo naopak chcete říct špatnou zkušenost, ať ostatní se třeba tomu vyhnou, dejte klidně do komentářů pod toto video nebo pod tenhle ten podcast svoji zkušenost a já se k tomu určitě vrátím. Případně, když tam bude dotaz na Martinu, tak ho rád předám a určitě dotaz společně nějakým způsobem odpovíme. Tak jo, děkujeme za poslech a loučíme se. Ahoj. Děkuji, Adame.